A teď je zase obrovský rozdíl mezi multilevelem a vlastní firmou, kde když si vezmeš, že to fakt stojí desítky až stovky tisíc, ta propagace, proto ta provize pak může být taky jakoby nějaká a adekvátní tady v těch případech, ale vezmi si to, že když děláš v multilevelu, tak budeš dělat třeba za 50% provize. Takže z těch 300 tisíc, co já jsem měl z toho baráku, tak by si měl 150, protože 150 by vlastně skramsta centrála a nadřízení a tak. A teď si vezmi, že vlastně oba bychom vycházeli ze stejné situace. Jo? Stejný barák, stejná výše provize, to znamená, majitel aktuálně platí stejnou provizi. A teďko, ty máš 150 a já mám 300. Kdo může udělat lepší službu klientovi? Víš, ty si pak nemůžeš dovolit, nebo tam ten člověk v multilevu si nemůže dovolit dát 100 tisíc, 120 tisíc do propagace, protože prostě by mu zbylo 50 nebo 30 tisíc, za což když tam ještě dáš pryč náklad za auto, čas, všecko, no tak si ti to nevyplatí dělat, že jo? Jsme se o tom tenkrát bavili spolu a je tam hlavně taky to, že když máš vlastní firmu, budeš prostě to svoje jméno, tu svoji značku, jo? Jo, jo. Na to úplně na to výsluní, chceš toho udělat tu jedničku na trhu. Když jsi v tom multilevelu, tak prostě buduješ jméno té firmy. Tak, jo? Tak. A co mě to dává ještě obrovsky ta vlastní firma, to, že já jak se nad tím zamýšlím, nad tím a baví mě inovovat. To je jeden z mých motivátorů, že prostě si vezmu flipchart a si rozkresu různé věci a tak, tak vlastně mě nikdo nelimituje. Jediný limit v tom rozkvětu jsem já sám. Jo? A to mě naprosto baví, když to v těch multilevech prostě to je limit. Třeba v multilevelu, aby si se bavil o placeném finančním poradenství, to nechtějí slyšet. To tě nepodpoří nikdo. A možná to máš i v mandáce zakázaný, že můžeš mít jiný příjem, než je vyložená ta činnost té firmy. Jo. Tak tam jsou obrovské limity, které ta firma dává a člověk je vlastně závislý hodně na tom takovým přímým nařízením, na tom svým manažerovi, ředitelovi, co mu dává. Jo. A kolikrát, a ten člověk, ten manažer, když se nechce rozvíjet a vlastně mu to stačí, to, co má, tak je to špatně, že jak se nerozvíjí ani ty lidi pod ním. A nemá kam vlastně jít. A to je špatně. A já jsem si uvědomil jednu věc, a teď jsem to i dokonce někde slyšel, mám pocit od Boba Proctora nebo od někoho, ohledně vývoje, protože ty, když se na to podíváš celkově na firmy, a je to úplně jedno, na kterou, prostě všechny firmy jdou dopředu, že jo? Celý svět vlastně jde dopředu, vývoj, všeho jde dopředu. A jedna věc je, že když si člověk uvědomí, najednou se nad tím zamýšlí, proč vlastně potřebujeme jít furt dopředu, že jo? Ale co znamená zastavit a nejít dopředu? V mém případě, kdybych já najednou zašpuntoval ty své znalosti a se nešel dopředu, tak to neznamená stagnaci, ale to reálně znamená pokles. Protože všichni ostatní jdou dopředu a já, kdybych zůstal, tak mě ujede vlak. Takže já musím jít dopředu ze dvou důvodů. Jinak abych zlepšoval sám sebe, ale hlavně, abych i udržoval to tempo vývoje vlastně konkurence. Protože ve chvíli, kdybych neinovoval a nešel dopředu a zůstal v zajetých kolejích, jako třeba zůstávají spousta pojišťováků prostě v těch pojišťovnách, nebo i rád těch makléřů právě v těch multilevelech, že nejdou dopředu, neinovujou, zdráhají se používat Instagram, Facebook, jo, dají inzerci na marketplace prostě, nebo to, a to je k ničemu, to je k ničemu. Ta inzerce má fungovat tak, že aktivně hledá zákazníky prostě, proto se tam platí ty desítky tisíc, aby tam našel správného zákazníka, že jo, abych pomohl tomu majiteli najít toho zákazníka. Já nejsem o to, abych pasivně to dal na S-Reality a další servery, jo, ale to už nefunguje. Ty si to dneska ani neděláš sám, ty už na to máš taky specialisty, který ti to doporučují, co jsou další jo, peníze jo. Velký. Jasně, to je přesně, já nerozumím Facebooku, já nerozumím Instagramu a vůbec se nestydím za to říct. Já na to mám prostě profíky, specialisty, kteří to prostě dělají. A třeba, když řeknu konkrétně, a já teďko se od prosince procházím jako hodně životní nebo hodně těžkou životní situací, ale na sítích si mám pocit, že to nikdo nepoznal, protože mám content specialistku, která mi dělá content, mám potom výkonnostního člověka na sítě a vlastně všechno to funguje. Mám asistentku skvělou, která prostě zařídit zase kod kanceláře, operativu a spoustu věcí. Takže ačkoliv já jsem pracoval hodně polovičatě v prosinci, možná třetinově, možná tak, tak vlastně mám pocit, že na těch sítích to nikdo nepoznal. A proč? Protože já prostě platím desítky tisíc za to lidem, aby to takhle fungovalo. Jo? A to je to, co proto má člověk dělat, no, když to dělá srdcem.